urazil. Jednal se mnou jako s malým klukem. Ne, neřekl bych. Pan Karlec se pouze odmítl podílet na propagaci jakési fiktivní firmy a já s tím mohu jenom souhlasit. Ne, pan Karlec se vyčerpává zkoumáním věcí, o které se ho nikdo neprosil. Předpokládám, že si uvědomujete, kolik jsem investoval do inzerce ve vašem deníku. Já si toho nesmírně vážím, pane Rukito. Ale za stávající situace budu asi muset znovu zvážit efektivnost celé mé propagační kampaně. Promiňte, já jsem asi nepochopil, co jste myslel tou stávající situací. Pane Ovine, vy víte dobře, co tím myslím. Pane Rukito, vaše finanční podpora je pro náš list velice podstatná. Ovšem, vedení redakce panem Karlecem, aspoň si to myslím, je pro náš list nemenším přínosem. A já bych velice nerad stál před otázkou buď a nebo. Stojíte před ní. Pak mu odpověď znáte. A nechceš mluvit s tátou? Jo, jasně. Tak se opatruj. Ahoj. Ahoj. Co pak? Něco s Milanem? Jak bylo? Víš, jak člověk pozná, že jde ke dnu? Že od něj lidi začnou dávat ruce pryč. Dřív mi stačilo takhle hvízdnout. A... Však ty si ještě hvízdneš. Ráno jsem byla na gindě. No a jak? Takže v pořádku? Počkej, co to je? To je jako, že jedno a druhý. Už to tak vypadá. Dvojčata. Ty nemáš radost? Ale jo, mám, samozřejmě, že mám. Počkej, a vejde se nám to sem vůbec? No, jak se ten nápad zrodil, by vám asi nejlépe mohla říct tady slečna Lukešová. No, víte, ujídali jsme ty sýry, které jsou mimochodem opravdu velmi dobré. A přemýšleli jsme, kdo si je má koupit a proč je má koupit. No a že kozí sýry jsou u nás určité specifikum a že se dají koupit tak jako dárek. To víte, mně už by to asi nenapadlo. Protože s takovým nápadem musí přijít prostě mladý, zamilovaný člověk. No a Martina je z našeho studia nejmladší, viď, Martino? Prosím, tamhle je další otázka. Capko, Rolnické noviny. Môžem sa vás večná opýtať, aký teraz asi budete mať pocit, keď sa denne budete stretávať so svojimi obalmi na pultoch? No, tak ja doufám, že pocit hladu. Takže, dámy a pánové, pokud nejsou další dotazy, já bych ráda poděkovala našim hostům a vás všechny zvu na ten slibovaný sýrový večírek. Bylo to těsné. Ne. Byla jsi výborná, fakt. Byla jsem měla strašnou trénu. Ale působila jsi hrozně sebejistě, opravdu byla jsi úžasná. Promiňte, slečno, já jsem Karlec, šéfredaktor Prostoru, a rád bych vás požádal o exkluzivní rozhovor pro náš deník. Velmi ráda, pane šéfredaktore. Mohli bychom třeba tamhle do klidu? Jo, promiň. Prosím, posaď se. Děkuji. Takže já si na to zapnu diktafon. Nebude ti to vadit, že ne? Já nevím, musí to Musím. Tak se připrav. Soustřed se, 3, 2, 1, teď. Slečno Martino, rozhodla jste poměrně velkého úspěchu ve značné konkurenci profesionálů. Přestože vy sama, jak říkáte, se za profesionála nepovažujete. A proto by naše čtenáře velmi zajímalo, co děláte dneska večer.
dneska večer dospát? Výborně, to byla zajímavá odpověď. Otázka číslo 2. Co zítra po 4? Jdu vyzvednout Haničku ze školky a potom s mámou perem. Výborně. A teď již bez mikrofonu. Co teda po tý 4? No tak, neoficiálně mimo mikrofon by to zítra možná šlo. Ale dobrý den, pane Rokito. Pane šéfredaktore, já vlastně chci jenom říct, že fámy se zřejmě šíří rychleji než virové epidemie, protože se prostě nijak donesli k těm Holanděnům. A to i bez těch vašich slavných novin. No, tak vidíte. Takže já se vlastně chci jenom zeptat, jestli by taková malá zprávička o uzavření uzavření skutečného kontraktu s holandskou firmou Vakovi byla v nějakém rozporu s vaším mravním přesvědčením. Jo. No, tak dobře, tak já tam za váma někoho pošlu. Ale prosím tě, teď je to soused. Pojď se napít. Tak, na zdraví. Na zdraví. Nebo se ti taky líbí? Kdo? No ten šéfredaktor. Je neblbý, když je žena, to je, já nevím, po kolik let starší. No. Teď se budou všichni balit, když máš úspěch. Ale až budeš v rejži, tak se na tebe každý vykašle. Víš, co bych chtěla? Co? Chtěla bych tě namalovat. Prosím tě, proč? Tak. Kašli se na chlapy. Já myslím, že holka ví spíš, co ta druhá chce. Po čem touží. Já myslím, že člověk chce něco víc. Něhu. Vztah. Nezlob se, ale já. Ale proč ne? Vždyť je to hezký, ne? Nezlob se, ale ne. Neříkej ne, když jsi to neskusila. Mně to prostě přijde. Já tohle nechci. Love is the light scaring darkness away.
naše lesy. Tady jsou papíry. Tady je paragon. A peníze zpátky. Martino. Je dobrý den. Potřeboval bych s tebou mluvit. Co je? Chtěl jsem se zeptat. To byl čistě tvůj nápad. Myslí ty Siri s tím srdíčkem? No ano. Teda, mluvila jsem o tom s panem Karlecem, ale... Serena, to už si o tom nemluvila. Já nevím. Prosím. Ani ne. Možná až potom. Podívej. Já jsem s Renatou hledal něco na jejím počítači. A najednou nám tam naskočily návrhy těch srdíček, dokonce i s naznačeným obrázkem kozla. Na tom jejím počítači. A to s datem 28. To znamená těsně potom, co jsem vám to zadal, pokud se nepletu. Ale to není možný. No mně se to taky nechce věřit. Renata ta sama o tom mluvit nechce, tak já nevím. Fakt jste na tom nedělali společně. Michal říkal, že jste se nějak domlouvali. No ano, ale to jsme dělali ty antický bohy. No nic, já jenom, pokud jste na tom dělali společně, tak by se mě zdálo slušnosti tu odměnu, kterou jsem ti dal, nějak rozdělit. To je všechno. Ahoj, tu jsem já. Já bych s tebou potřebovala hrozně nutně mluvit. Já můžu samozřejmě veselýmu říct, že jsme byli spolu, když tě to napadlo. A co? To je nějaký důkaz, že jsem to předtím neviděla u ní. To znamená, že ona nějak musela antidatovat ten soubor. No třeba to ne. Ale já to zkusím zjistit. Prosím tě, pojďme odsud pryč. Kam jedeme? Kam chceš? Co nejde? Místo jsem jednou náhodou objevil, když mě Janouk poslal napsat něco o veverkách. Pak jsem sem jezdil vždycky, když mě naštval. A kdy jsi tady byl naposled? Když se to stalo s Marií. Chybí ti moc? To víš. Jsme byli takoví dva trosečníci, kteří se k sobě tak nějak přimknou. Ty přece nejseš trosečník. Teda já fakt nevím, jestli je to dobře, když tu fabriku koupej ty Holanděni. Co já vím, co bude. No fofr bude, no. Navezou tam nový stroje a k ním svoje lidi. No ale tak snad říkali, že budou přijímat, ne? No, hleda tak tkadleny. Nepovídej, prosím tě, že nebudou potřebovat pořádný údržbáře. Údržbáře. Servismeny. To bude, prosím tě, samej počítač. Na klávesnici na jedné straně naťukáš sako a z druhé strany ti vyleze... Sukně. To mě leda fusek. Počem. Ty můj servismene. Třeba teď Martina dostane přidámo.
když je tak dobrá. No, ty třeba taky dostaneš přidáno a ženský mě budou živit jak nějakýho džigola. No. A pozor, přichází moje živitelka. Ahoj. Ahoj. Kde se nám touláš, Martinko? Jste zase slavili, co? Teda, holka, já ti řeknu, když jsem to v těch novinách četl, to jsem se teda naparoval. Možná ani není proč. Teda, upřímně řečeno, taky jsem si říkala, jestli to ten pan Karlec s tou chválou trochu nepřehnal. To víš, aby si lidi neřekli, že je to z nějaký protekce. Nebo nedej bože, ještě jiný věci. Jaký jiný věci? No tak víš, jak se pomlouvá, ne? Co? Já vždyť k němu chodila na ten počítač. Teda, už mě ty lidi fakt čtvou. Mm. Jaký blbosti si furt vymýšlej. Mě hrozně bolí hlava, jdu si lehnout. Dobro. No jo, holčičko, to je z toho pití. To víš, nejsiš na to zvyklá. Aby se jí nakonec z té slávy ještě ta hlava nezatočila. Thank you very much. Okay. Bye. See you. Bye. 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 Thank you. Bye. And good luck. Promiňte, pane Rokita. Ano? Nemluvilo se tam taky o nás? Ano, jistě. A konkrétně vás jsem vřele doporučil. Jo? Jo, ptali se, jestli mluvíte anglicky, ale to jsem bohužel potvrdit nemohl. Aha. Děkuju. Zítra už nastupuje nový management. To už si musíte domluvit s nima. Hm? Naschle. Naschle. Vás můžete mi zavolat manželku Lukešovou Věru, nějak tam nejdou telefon. Paní Lukešovou? Ano. Ale ta tady snad už nepracuje. Ale samozřejmě, že pracuje v laboratořích, třetí patro. Lukešová. Lukášková. Jo, ano. Lukešová Věra pracovala, ale nepracuje. Jak to? No tady, podívejte. Už je škrtnutá. Nechci domů. Zbyněk, sekretářka,
Paní Smutná, Rokita. Pan Veselý. A ještě Zbyněk. Zemánek. Ale Janouk. Táta. A ještě Zbyněk. A ještě jednou táta. Teda my jsme prdlí. A nezodpovědní. Nějaký chcíplý, pojďte rovnou znovu. No Markéto, nastupuješ tam pozdě, musíš dřív trošku. Ale nastupuješ dobře, ale blbě rychle. Co chvíli padá. Taky teda zase tam hraješ nějaký kraviny, nezlob se na mě, já nevím co s tím. Co? Prosím tě, mohl bys mě odvíct domů? No ale teď snad zkoušíme, ne? Já vím, ale mě je hrozně zlé. Prosím tě, ale kočičko, hodinku ještě vydrž a my to pak stejně zabalíme, jo? Jo a Markéta byla dobře, ještě s tebou uděláme hvězdu. A ta kvarta dolů, ta... Jo, to bylo super, ale prosím tě, nadechuj se až na celou frázi. No a to se udusím. No tak tě vzkřísím. Pomůžem, hele, odsága, jo. Raz, a... Já tam stál jak úplnej blbec, můžeš mi to nějak vysvětlit? Já jsem pořád věřila, že něco seženu. Jenomže to je marný. Člověk udělá jednou chybu a... ta už mu pak zůstane navždycky. Dobře. Dobře, ale proč jsi mi to neřekla? Já jsem tě nechtěla přidělávat další starosti. Krista Boha. Věru, teď proto jsme manželé, aby jsme na tyhle věci byli dva. Teď já ti taky říkám všechno. Já jen za tebou, abych ti řekl, že je to v prdeli, protože neumím anglicky. Tak kdybys mi to řekla, já bych na něj vlít. A řekl bych mu, co si o něm myslím. Ještě bys mu dal pěstí, veď? No, to taky. Pak bysme platili pro ublížení na zdraví. Kam jdeš? Do hospody. Chci být chvíli sám. Můžeš mi tady zastavit? Nebude tě vadit, když to dojdu pěšky. To víš, že mi to bude vadit, ale chápu to. Tak ahoj. Teda chutnalo. Moc. Jedívej. Podívej, to je Andrea Doskočilová. Kde? No tamhle. Zastav. Andrejko, jedete domů?
Je, dobrý večer. Dobrý večer. Jedu. Tak pojďte, mi vás vezmem. Díky. Musím přiznat, že mi to docela bodne. Zapni si páslení, jo? Jo. No, za chvíli ho budu muset povolovat. A asi pořádně, prej to budou dvojčata. Vážně? Mhm. Tak to blahopřeju. Děkuju. Dvakrát. A kdy vlastně máte termín, Andrejko? Teda jestli to není tajemství? Ne, někdy po novém roce. To je fajn, že bude v satelitu víc stejně starých dětí. Mm-hmm. Už se těšíme, co? No, jasně. Aspoň si spolu budou hrát? Jo. To bude fajn. Martino. Ahoj. No, kde jsi byla? Mami, já ti nechci lhát, ale taky o tom nechci mluvit. No někde jsi snad musela být, ne? Co? Martinko, byl tady pan Veselý. On mi všechno řekl, co se stalo. Poslouchej, on si nemyslí, že ty seš na vině. A navíc se domnívá, že to není důvod, aby si přestala chodit do práce. To se opravdu nedělá, Martino. Ale jestli se pan Veselý nemyslí, že jsem to tý holce ukradla, tak to taky snad může říct, ne? No, Martino. Co? Ty a pan Kadlec, vy jste byli spolu? Řekni, že to není pravda. Mami, když on je... Já ho mám strašně ráda. Ježiši Kriste. Mami, prosím tě, neříkej. Počkej, tak ona to je pravda? Ne. Teď je to ženatý člověk. Snad je o generaci starší. Teď ještě donedávna žil tamhle s Mařenkou Cihlářovou. Mami, prosím tě, nikdy s ní nežil. Tohle mezi náma, to je úplně něco jiného. Holčičko moje. Holka moje, teď tohle to si myslí každá. Mami, ty tomu prostě nerozumíš. Ne, já tomu nerozumím. Ne. Ježišmarja. Co tomu řeknou lidi? Ale to nám je úplně jedno. No to... Pro boha! Co tomu řekne tat? Martino, ty nevíš spoustu věcí. Ty nevíš, že já jsem přišla o práci v laboratoři. Že teď možná vyhoděj tátu, protože on chudák neumí anglicky. Dovedeš ty si představit, že mu k tomu ke všemu ještě řeknem, že ty a pan Kadlet, ne, no, jeho kamarád? Mami, mě to hrozně mrzí. Kvůli vám. Ale já si prostě nemůžu pomoct. Ty vůbec nevíš, o co jde. Nezlob se. Já nevím, o co jde. Thank you.
Máš jít za Veselým. Hned. Dále. Dobrý den. Ahoj. Pojď dál. No pojď. Posaď se. Tak, Martino. Já myslím, že se všechno vyjasnilo. Dneska ráno za mnou Renata sama přišla, že chce odejít. Že má prej něco lepšího. No tak se mi vyhověl. To ale přece nic neřeší. Pořád si můžete myslet, že jsem jí to ukradla. Já vím, že to nebyla ty. On Michal, víš, on je takovej štoura. A vlezl jí do počítače a našel, jak to antiratovala. Ona to zřejmě poznala, no a tak radši odešla. Stejně by mě zajímalo, co vy dvě jste si udělali? To se dá těžko říct. Že to bylo kvůli nějakým klukovi? No, tak nějak. Ano, můžete diktovat. Ano. Děkuju. To nic, hlavně, že se to vysvětlilo. Dobrý den, já jsem Lukáš. Alvin von der Kuch, hi, welcome. Sit down, please. I am sorry. I do not English speaking. Deutsch? No. Français? No. Okay. Name? Lukáš. Yes, yes, yes. My name. And Alvin von der Kuch. Já vám budu pomočit. Ani nevíte, jak se mi ulevilo. Jelik je nalká, než vykonujeme té mechiny. Chod, chod. Okay. Já něco ti ukážu, chceš? Máme tady pořád celou dobu. Můžu si k něm přidat tu kresbu? Nechci jí mít u sebe. Je, ale já tě zapomněl udělat tu tvoji pihu. Já si ji tam ale doma jdu sám, jo?
Ježíš, promiň. Ahoj, tati. Ahoj, Martiku. Hele, tak si představ, že právě teď mluvíš se šéfem správy budov holandské textilní firmy Vako. No, jo, a k tomu ten plat. Co chce? No jo, to je skvělý. Takže, aby bylo jasno, dneska večer jdem na večeři a pořádně to oslavíme. Máš radost? Ne, obrovskou. Dobře, tak... Tak v 6 v restauraci, jo? Dobře. Ahoj, měj se. Nenávidím mobily. Akorát to má jeden háček. Musím se do půl roku naučit anglicky. Plynule. No tak, ze začátku snad budu moct ještě trochu koktat. Věruško, já jsem Alvinovi slíbil, že se budu učit ve dne v noci. Já jsem se rozhodl, že budu mít slovníček pořád u sebe. No Martino, pro tebe to taky nebude jednoduchý učit se se mnou. Takže já na to budu pitomej, ale pilnej. Představte si, že já budu asi jezdit do Holandska na služební cesty. Teda, až tohle řeknu Makovcovi. A propo, tuhle mi povídal strážmistr Vanýsek, že tě stopli s nějakou mladou kočkou. No jo. Že vy nejste víc bulvár. Ženatý šéfredaktor, přistižen s mladistou v autě. Už bych to tam sázel. No ono upřímně řečeno, kapitán policie s rozbitou hlavou od popelníku. To by taky nebyl špatnej titulek. Ahoj, Herdo! Kluci, tady jste. Nazdar. Čau. Teda, já mám dneska den. Pánové, co si dáte? Rodinu už jsem pozval a teďka zvu vás. Poněvadž to jsou zvraty. Ještě včera na dlažbě a dneska šéf budov. Pánové, vy máte teda život. Jedno platí cizáci v eurech a druhý má nezletilou kočku. Počkej, to mě zajímá, pochlub se. Ale nevím, čím bych se chlubil. Ani čím. Ale kecej. Povídej. Hele, je to lidský a není to vždycky, ne? Pochlub se. No vyklop to. Ty vole, ty seš fakt blbej. Proč by byl blbej? Počkej, abys tomu rozuměl. Teď my ti to přejem, jo. Ne? Trošku možná závidím asi, že jo, ale přejem. Teď si užij, dokud seš mladý. Já radu, prosím tě, aspoň ty toho ne. Tak ji přiveď, ať ji trošku omrknem. No. My ti omrknem a řeknem. Já myslím, že by se jí to asi nelíbilo. Martino, počkej, já tě svezu. Je, to by bylo super, dobrý den. Nazdár, stejně jsem chtěl s tebou mluvit. Hele, velice reálně uvažuji o tom, že v Praze otevřu pobočku. Je to takřka na spadnutí, víš? To víš, Praha, to jsou jiný zakázky, no. A tady zase vyrábíme a tiskneme levně. A co ty na to? To se mě jako ptáte na radu? Ne, to se tě jako ptám, jestli by tě to třeba nezajímalo. Pracovat do Prahy? Musím to tam rozjet. Ale já jsem u vás teprve chvíli, co kluci? Mám čuk na lidi. Přemýšlej o tom. Paní Lukášová, já mám možná pro vás dobrou zprávu. V laboratoři na hematologii se uvolnilo místo. Mluvil jsem s primářem. On by si vás tam rád vzal. Opravdu? On platově byste šla asi dolů. Ne, to nevadí. To já strašně ráda. Děkuju vám. No vidíte, jak se nám to pěkně vyjasnilo. Cítíte se dobře? Nebo máme ještě nějaký problém? Ty prášky jste už přece nevzal. Ne, to ne. Dcera, pane doktore. Začala mi chodit s ženatým chlapem. O 18 let starším. Mm-hmm.
A vy s tím nesouhlasíte? Vy byste souhlasil? No, pokud bych zrovna byl tím dotyčným mužem. Promiňte, to bylo nevhodné. Já nemůžu mít chvilku klidu. Já už se zase celá třesu. Ano, je to problém, ale na druhou stranu, když pomyslím na totální deprese, na stvrdlá játra alkoholiku, na psychotiky, schizofreniky, epileptiky, no tak to vy zase nejste ten nejtěžší případ. No. Dneska jednal celý den s novýma zaměstnancema a pozor, mámo, budu mít vlastní sekretářku. Ne. Jo. Je, to vypadá hezky. Přišla taková docela sympatická žába, ale bohužel jsem ji nemohl vzít. Neuměla anglicky. Kde pak je Martinka? Nejradši bych zaměstnal jí. Ona šla tam. Na ten koncert pana doskočila. Viděl jsi, jaký jim udělala krásný plakat. Ne, ukáž. Ptáci, jarabáci. No počkej, ale co v tom případě děláme doma? Jak to myslíš? No tady píšou, že po skončení koncertu diskotéka. No ne, tam nemůžem. Jak nemůžem? Proč nemůžem, než se najím? Hoď se do gala, mámo. Ty jsi nešel ve svým do nemůžem. A teď musíš ráno vstávat. Poslední dobou vůbec společensky nežijeme. A když máme konečně Haničku u babičky. Já jsem si myslela, že si uděláme prv. Já na tom dokonce trvám. Víš, jak Martinu překvapíme. No, to jo. Dobrou chuť. Děkuji. Co je ti blbě? Ne, nic, jdeš do hrajka. Já nevím. Andreo, pojď prosím tě, já tě obdělám. Dobrý, my vám dáme ještě přijdeme. A pojď, půjdeme, no pojď. My vám dáme ještě přijít. Nemůžu, fakt nemůžu. Aha, tak já omlouvám našeho klávesistu, který má technické problémy se svou manželkou. A my jedem! Jarošku, nechceš si to ještě rozmyslet? Nechci. Víš, jak tam budeme vypadat? Vždyť tam budou samý mladý. Vždyť se tam vůbec nehodíme. A my snad nejsme mladý. Mámo, sedej. No, to ještě to těm mladým ukážem. Že se ti chce takhle na noc. Já nevím, co od toho čekáš. Budeme tam vypadat jak pitomci. Come on.
myslím, že musím a taky chci. Holky, holky, dívejte! Podívej. Take me back with you. Ahoj. Ahoj. I love you, I still do. Oh baby, please take me. No vidíš, mámo, noc je ještě mladá. Měli jsme Martině zavolat, ať nám podrží nějaký flek, tady je narváno. Je, hele, tamhle je. A s kým to? Ježišmarja, vidíš to, co já? Jaroušku, já jsem ti měla říct, já jsem ti říkala, aby jsme se radši nechodili. Teda, Honza, to je ale proutník, ještě včera se v hospodě vytahoval, jako má mladou žábu a dneska tady drduje s naší Martinou. Jaroušku, já jsem o tom mluvila i s psychiatrem. No to se mi snad jenom zdá. Ne, to není taková tragédie, oni... Počkej. No myslíš říct, že oni jako spolu, že už něco, teda... Kouká na nás. Tak ať koukaj. Tvůj táta na nás kouká. A já takovej vůl mu ještě radil, ať se nežiniruje, že jsme mladí jenom jednou. A už jde. Neudělej bosku, Jaroušku, no. Ty hade, tak tohle ti nedaruju. Domů. Okamžitě domů! Neblázni! Jestli na ně ještě jednou vzáneš, tak si mě nepřej! Neblázni! Pojď do! Domů! Ticho! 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 Pojď! Promiňte, prosím vás, promiňte! No vidíš to? A ty jsi sem nechtěl jít a ještě štěstí, že jsme zašli. Já jsem ti to nechtěla zkazit. Nic si mi neskazila. Jo, zkazila. Všichni šíleli nadšením. Jsem rád, že jsem do toho šel. Jo. Že jsem tě poslechl. Už je ti dobře? Moc dobře. Ono tam na mě bylo hrozný horko, víš? A že ty holky teda po tobě koukaly. Ty jsi štrdlala, víš? On se mi normálně smáhl do očí. Užít si, dokud to jde. Ze mě měl srandu, parchant. Teď, co si myslíš, o co mu jde? No, o co myslíš, že mu jde? Jen o to jedno, holčičko, jenom o to jedno. A o co, tati? Ale... Teď, co si představuje, že by tě s ním čekalo? Až tobě bude tolik, co mě nebo mámě, tak... On bude v důchodu. Dědek! Dovedeš si to vůbec představit? No, dovedu. Tak, aby bylo jasno. Já si zásadně nepřeju, aby si s tím člověkem něco měla. A u mě skončil jednou pro vždy. Kam jdeš? No, spát. No, počkej, to snad... No, vidíš to? Vidíš to? Tak ona si začne s takovým a pak jde klidně spát. Rozetnívá, nemusí.
cel mají otazník. První, druhá neví, máli hot chain. Třetí mizí v díře, divný kulečník. Kutálí se vášky osudů. Kutálí pouhý den po světě v podivné roletě.